Dobré ránko, Adriánko. To se snad zrýmuje dokonce. Tak tady máme naši dcerušku krásnou, milou, týden starou. Narodila se nám 3. února v 1:18 odpoledne a měřila 49,5 cm, což je 19,5 inče a vážila 3,2 kilo, což je 7,2 poundu. No a narodila se nám císařským řezem. Na poslední chvíli. Viď? Takový tam má krásný vodičky už. Viď, Adriánko? Teďka se s ní půjdeme projít poprvý s kočárkem po týdnu. Ještě podívám, jak vypadá. Ahoj. Dobré ránko. Tě mám moc rádi s taťkou. Budeš spinkat nebo budeš papat? Co? Co? Asi papkat, víš? Tak jo. Tak půjdeme, jo? Tak jo. Ahoj.